Vítejte u finále kategorie MPO na mistrovství České republiky 2022 na Bůřově. Mé jméno je Krištof Novák a vedle mě sedí František Trenc. Ahoj. Ahoj, ahoj. Turnaj se odehrával na Bůřov Disc Golf Parku na speciálním layoutu vymyšleném jenom pro potřebu tohohle turnaje. A myslím si, že se docela povedlo. Co si myslíš ty, Flento? Určitě to byla příjemná změna oproti tomu pevnému layoutu, a protože z mého úhlu pohledu tam vypadly dvě takové zbytečné jamky minimálně a byly nahrazeny, řekněme, rozdílovějšími. Jo, taky si myslím, že nějaké rozdílovost byla určitě větší. Tak a teďka už k hráčům. Dosavadním lídrem z minus 18 je Bohdan Bílek a hnedka za ním se mu lepí na paty jenom o hod za ním Matěj Vojtík a jeho oblíbená Kačenka. Poměrně nečekaně jsme u úhlu pohledu na třetím místě Václav Fischer, minus 11, a stejně tak skoro šedivý Libor Juřena z Kobylí, už je de facto master. Tak je úplně master. No, ne úplně master. Vymáli se účastnil masterského mečere, co bylo na Bůřově v květnu. A tady už koukáme na leaderboard top 10 po druhém kole. Já tam ani nejsem, že? No, to je jedno. Nicméně kousek za lead flightem se lepili na paty několik hodně silných borců jako Peťa Strigler, Kuba Semerát, Kuba Knápek a Dan Konečný, takže ti mohli zatopit budoucím ještě dost. Tak, a jamka číslo 1, 90 metrů, je tam krásné quattromando, jestli se nepletu, tak to je homrovník Bůřovský. A jdeme na to. Je člen Discmania týmu, ProDiscGolf.cz týmu, Moravian Gators, Bohdan Bílek! Z začátku kola úplně nepršilo, pokud se nepletu, jenom foukalo pro lead card. A byla tam nějaká hrozba bouřky. Byla tam hrozba bouřky, každopádně tady můžeme vidět, že má vítr v zádech, spíše přes pravé rameno. A myslím si, že i Bohdan teďka jediné na co myslí, takže v klidu prohodit a vidíme, že to trefuje naprosto famózně, raději to silně přestřelil, ale tady v tuto chvíli je podstatné, že tam je. Přesně tak, ten kick mu hodně pomohl, já jsem třeba měl každé kolo problém s tím, že jsem sice prohodil, ale byl jsem dlouhý a když vám to zastaví strom, tak to prostě pomůže zůstat pod košem. No a teď už jde na řadu Matěj, myslím si, že to není jenom můj, jeden z těch oblíbených hráčů, protože s Matějem je vždycky radost hrát, má kolem sebe strašně moc pozitivní energie a tak, jak jsme se třeba dozvěděli na tiskovce, tak dokáže fandit i cizím týmům, jakože třeba když se hraje mistrovství světa, tak Estoncům ve finále. I když to finále bylo proti Čechům. Ze což mimochodem Matějovi a spolu celé reprezentaci, která byla v Chorvatsku na týmové mistrovství světa, gratulujeme. Krásný výkon. Tak a já osobně jsem byl hodně v očekávání, co Fish předvede ve finálovém kole, jestli náhodou nějaká tíha nervozity ho nepopadne, tak uvidíme, jak se s ním popere. Já vždycky si říkám, nebo takhle, vždycky je to těžké prostě hrát poprvé takhle před kamerou, nevím, jestli pro Fisha je to úplně poprvé, ale řekl bych, že asi jo, aj, to asi se ta nervozita trochu podepsala, toto jde bohužel mimo to krásné triple quattromando. Na dělném třetím místě s celkovým skóre. On to ještě vytáhne určitě. Minus 11 je člen moravského diskolfového klubu Kobylí Libor Juřena. Tak, tady u Libora to musí být určitě envy a nic jiného. Tak si myslím. A tohle už mimochodem vidím déšť. Už začíná pršet, no bohužel. Taky vedle Manda. Nemáš náhodou taky podobnou envy, Franto? Mám, si pamatuju, jak jsme byli, kdy to bylo. Na jaře letos, když jsme křtili jamku roku v Kobylí, tak tam udělala nějaká sázka, že tuším, že kdo mě porazí nebo něco takového, takže mu dám disk dle svého výběru z mého bagu, tak jsem mu dal, myslím si, že tu nejstarší lunu, co jsem tam měl, a Liborovi to nedalo a vrátil mi jeho envy. Uj. To byla velká chyba. Myslím si, že to totiž nebyla envy, to co házel. A co to bylo? Ten příhoz, nevím, byl to nějaké moc zelené a nevypadalo, že by to mělo něco jiného než zelený okraj, ale...
To jako vadí, jako Envy nejsou zelená? No ale zelená se zeleným okrem, takových je málo, že jo, co mají stejně barevná, to i to. No, no. Pojďme zpátky k Fishovi, ten už ten prohodil z dropky. No poprvé, nebo Libor taky, ale přehodil za koš, teď pad bohužel těsně dole, takže bude brát double. Pětku, je to tak. Je podstatné, že disk se nepostavil na hranu, že disk je, koš je ve velkém svahu a Matěj krásně zavěsil, kolik to mohlo být, nějakých 10. Já si myslím, 11. že to je možná i trochu víc, že to bylo těsně mimo kruh. Ale to je jenom můj odhad, že jsem mu toho nebyl. Bohdan taky přesvědčivě proměňuje birdy už teda z nějakých 4-5 metrů. S pomocí stromu. Bohdan, na co máš ty sluneční brýle? Prší. Já jsem taky hrál v tom dešti, že to tam, no, nevím. Mělo to něco do sebe a to já obyčejně s brýlema nehraju, ani když je sluníčko. Hmm. Dobré, taky nic. No, i když taky to na mě občas přijde. Jamka číslo 2. Tak tady de facto nejsou skoro vůbec žádná omezení, protože realisticky na tu cestu, co je vyznačená OB, se nedostanete. Je to 75 metrů a pro praváka to ve většině případů je takový jemný hajzr, většinou s nějakým obouchaným patrem, hlavně trefit tu lineu přesně tak, jak to trefil Bohdan. Jo, a další strom. Tak to už jsem nikdy viděl, ale bohužel... Teď už to nedopadlo tak dobře jako na první jamce, ta stromová stopka. Uvidíme, co tam vykouzlí. Tam to patování zprava na úrovni koše může být docela složité. Je to tam husté, ty stromy. Matěj, ten byl velice na hraně, co se týče té liney. Buď to můžete jít tou nejužší rovnou cestou, anebo ta hra takový hajzer, aby skipoval před košem právě do toho svahu a Václav ten... Chytil kick a jde hodně doprava. No, tady je důležité na tady té jamce, pokud trefíte strom brzo, tak je lepší skončit spíš vpravo, takže ne takhle. A pokud naopak trefíte strom pozdě, tak je lepší skončit spíš vlevo, protože tam je to otevřenější, ta mimo fairway. Vypadá nějaký berg? Něco? Ne, a že bergy, Libor. Já nevím, tak možná je to fakt ten. Deflektor. Je fejdovalo. To je to samé, co házel na té jedničce, podle mě, s nevím kolikátý model. No. Tak, tady Václav se bude snažit dostat hlavně ke koši, na green. To se mu daří. To tam, uvidíme, co tam má Bohdan, no. Teďka strávil měsíc nebo možná dva v Americe, musí být plně jeden. A musí být plně vyhraný z disc golfu až za roh. Těsně. Stej. Aspoň sednul. Málem dal dvojku i takhle z těžké pozice, takže... To byl ještě dobrý pad. Z takových já jsem ještě spokojený, když to vypadne. Že to bylo chvilku vevnitř. Z takovéhle dálky. Tak. Krásný pad od Libora. Pěkně. Ale vidíme, že mezera mezi prvními dvěma hráči a dalšími na lead card je docela velká. To teda byla už na začátku, ale zatím se spíš zvětšila, než že by se nějak zmenšovala. Je to hlavně teda tou první jamkou samozřejmě, no. Ne, dvojka z mého úhlu pohledu spíše takové bonus birdy, nebo ne úplně, není povinné rozhodně. Může to jít s nějakoukoliv stranou, že tam za trojku se opravdu nebudete zlobit. No na jamce číslo 3, to je takový delší třípar, za mě je to taky bonusové birdy spíš, protože je to jako mírně do kopce, je to dlouhé, nalevo je OB a jako je to pro lidi, kteří buď mají pořádný forehand, že tam dohodí, ale to je plně tak jeden člověk u nás v Česku, Kuba Knápek, a nebo teoreticky já zkouším nějaký roller nebo nějaký airshot, ale je to jako nebezpečné. No. Co jsi tam hrál ty? Já jsem tam hrál roller, no. A dvakrát jsem byl v kruhu, jednou mi to nefliplo, birdy nemám žádné. No, taky 3-3, no. Ale jsem hrál ten airshot. Ale třikrát mi to katlo. Jo. Takže, jak můžete vidět, tak ta fairway je opravdu ve velkém sklonu právě do levé strany. A nebo prostě to můžeš hrát jako Matěj. Jo, jasně, naučit se házet levou, zlomit si ruku, naučit se házet levou 120 metrů a... Do kopce, do proti větru určitě. A... Ty Hugo, on to fakt dohodí? Sedni disku! Oboj se. Dobré. Ale jako byl na 6, 5 možná.
Tak si zlom ruku, no. Taky hodil roler. Tak, Vašek, ten typu, že to je nějaký instinkt. Hmm. Bude to nějaké neo. Pěkný snap. To vypadá, že to bude možná trošku nízko, jo, je to trochu kratší. Trošku chyběla výška, každopádně směr naprosto famózní. No, to uvidíme, co bude hrát Libor. To drží control gripem? To je pro, jako by držel control gripem, na to, jako má ránu. Bohužel trošičku nízko, určitě to taky katlo a odjelo to nejspíš, no, hodně brzo doleva, ale tam je plot, takže to v OB určitě nebylo, si myslím. Přihoz... 7-8, tester. Okay, no. Tester, no. Vašek tomu nedal vůbec šanci. A nebo to byl super přihoz, těžko říct. Nebo. Těžko říct. Tak se nevylučuje. No, to je pravda. Je lepší, než být na osmi jako Libor. Je to tak. No, to by měl být easy par pro Bulďu. A co Matěj? Aj, škoda. Ten si to zasloužil, tu dvojku, za ten první hod. Škoda, že to tak odrolovalo, no. Mimochodem, za krásně připravené a posekané fairwaye a hřiště celé je potřeba podívat Silverovi a budou v golf klubu. Jako to, jakým způsobem to hřiště bylo připravené, byla plně naprostá paráda. No rozhodně, jako i v průběhu turnaje, když Silverou slyšel nějaké výtky, co se třeba týče výhozišť nebo něčeho podobného opravdu, tak... jsem byl až překvapený tím, že zapadlo slunko, hřiště už logicky bylo prázdné a Silvero šel, případně někoho vzal a šel spravovat výhoziště. Takže velká poklona. A velký dík určitě. Pojde přesvědčivě. Libor to taky dal ten pat, jo. Jo. Libor taky zachránil tu trojku. Takže to vypadá, že jsem to nezakřikal. A... jo, dobře. Všichni trojky. Všichni trojky. Zatím nehřmí. Jede se dál. Jamka číslo 4. Prodloužená, koš byl posunutý asi o zhruba 10 metrů, možná méně než vůči původní pozici, na jakém je při pevném hřišti. Každopádně těch 10 metrů to pořádně stížilo. Protože... o jakých těch 10 metrů se to posunulo, tak teďka tam bylo křovíčko, další strom navíc, nesmíte vyfejdovat, držet to opravdu rovně. No a prostě Bohdan naprosto perfektně. Bohdan tady ty hody umí, no. Jako rovně midrange, putter, to je prostě úplně jeho, podle mě nejsilnější část jeho hry. Plus patování teda. Matěj trošičku early release, ale... tohle už byl, nechci říct, že to byla povinná dvojka, ale tahle rozhodně třeba více důležitější, než třeba získat dvojku, si myslím. Jo, to si myslím, že taky, no. Bo jednodušší. Jo, jo, určitě. Protože tady minimálně máte na výběr, že pokud si nevěříte na ten backhand, tak můžete hodit forehandový flex. Nebo se dále i házet hyzer zprava, jako jsem zkoušel, taky se to tam dostalo. Jo, ale to třeba pro mě byly takové zadní vrátka, když jsem to mod půlnul, a tak jsem tam potom přišel z jiné strany. A tak se stvářil, že jsi to tak. Jo, jo, jo. No jo, tady ta jamka byla myšlená tak, že se dalo hrát, jakoby, měli jsme to v plánu tak, aby se to hrálo jako spíš na pozici a pak, že člověk musí patovat, než aby se snažil to prosadit až ke koši, nicméně pak, jak tam prošlo tolik lidí tím tréninkem, jak se trochu pročistili ty větve stromky před košem, tak nakonec se to dalo dostat i na ten green v pohodě, no. Pěkný útok. Ten šanci měl. Ten šanci měl. To bude asi Libor? Je to Libor. Trochu si myslím,
Já jsem byl ve třetím flightu a někde tady v tu chvíli podle mě proběhlo přerušení kola. Jo. Hezky, Matěj. Někde tady se podle mě přerušovalo kolo kvůli tomu, že na Buřov se řítila bouřka. Nejsem si jistý, jestli to bylo teďka během tady těch patů, nebo po, nebo... Oj. Tak si myslím, že asi až po. Je trochu pravá strana, ale Bohdanův chytil řetězy. No nicméně, kolo se muselo přerušit kvůli bouřce, zkrátka bylo to nebezpečné, takže asi na 3/4 hodinky se stopla hra, všichni se schovali zpátky na chatu a pak se pokračovalo tam, kde se skončilo vlastně. Zažil jsi někdy, krom tohoto turnaje, že by se opravdu zastavovalo, ne, a teďka nemyslím, že se zastavovalo v průběhu tvého kola, a ne že bylo posunuté? Pro mě to totiž bylo poprvé, že jako fakt jsem měl stopku uprostřed kola a... Těžko říct. Nevím, jestli na Moravian, a to bylo posunuté, no. Na Studengau v Rakousku jednou. Jak jsem tam byl poprvé, tak tam byla mlha a myslím, že jsme rozehráli druhé kolo a pak se přerušilo a úplně stoplo a zrušilo. A díky tomu jsem byl druhý na Eurotour. Vyhrál jsem nějaké hezké prize money a já jsem domů po prvním kole. Tak zpátky na Buřov ze Strudengau, jamka číslo 5, takový hodně krátký, ale pěkně bych to nazval triky. Čtyřpár. Poziční čtyřpár, no. Prostě tam... žádnou vzdálenost nepotřebujete, jenom... Za mě tohle byl úplně ideální play, nebo poziční play na drop zónu, když se podíváte, tak de facto nalevo od fiše jde vidět koš a mezi košem a fišem je bíle označený strom, který je mandatory. Mandatory. No je to prostě takový poziční čtyřpár, jako prvním hodem je to takový příhoz někam okolo té dropky, ale musíte být hodně přesní a pak druhý hod buď můžete zkoušet nějaký hyzer backendový zprava, nebo je tam teoreticky se otvírá cesta celou dobu nad OBčkem zleva, forehandem. No, ale tady ta jamka mě teda párkrát vytrestala trošku, se musím přiznat. Jo, mě v prvním kole jsem tady bral hnedka quattro buky a to asi jenom kvůli tomu, že ten green je úplně v šíleném svahu. Sice tam jsou už delší dobu naskládané poměrně tlusté větve, ale ty nezabrání všechny roly. Hodně ze široka, Matěj. Já jsem to tuším v druhém kole, nebo když jsem to objel zprava ty větve a skončil jsem v tom obíčku, jsem byl v tom hustém křoví, v těch stromcích, kde jsem neměl žádný pad a ještě jsem měl trestný za obí, tak to jsem nebyl natřený, no. Tam to bylo těžké se z toho nějak dostat. Teď jsem asi za 6 nebo možná za 7 nebo něco takového. Bohdan přihodil trošku krátce, ale myslím si, jo, zůstal safe tady v tom svahu. A tohle je zrovna pozice, jako po které můžeš tak, ne že úplně beztrestně jít, ale rozhodně to není takové... Nedonutí tě to tak jako uvažovat, kdyby si třeba byl vpravo nad košem a vyloženě, no, takhle. To třeba, to je hodně jako... zatrest. Tam, kdyby Libor teďka airballnul, proletěl zleva okolo koše, tak je přesně podle mě v OBčku tam, kde jsem byl já, nemá pad zpátky. Takže ho jeden hod může stát 3. A my se toho jeden hod nestál žádný hod. Krásný pad na birdy. Slow motion. Čistý střed. Asi to fakt není berg. Musíme se pak Libora zeptat. Napiš nám do komentářů, Libore, když se ti váš. Sedí. Dobré. Tam hodně, cokoliv. Hodně kamož disk. Jo. Jímek džač s mikrobídem, že Matěj? Tak, Bodhan. Odchází s parem. Bodhanem jmenoval Nate Sexton na konopišti. No. Sakra. A to je nová historie. To se nebudem vracet. Matěj bohužel neproměnil svůj pad zpátky na par. I když ten disk ho podržel a neodroloval, tak bohužel bere bogey. Fish krásné birdie tapin.
To se povedlo, to bych taky chtěl někdy na tejto jamce. Tak šestka, to už vůbec není poziční čtyřpár, nebo jako je, ale je i o vzdálenosti. První odhrajete takový forsnutý jako turnover. Nevím, já jsem zjistil v druhém kole, že ani nechci jako max distance, protože pak když ten turnover náhodou vyfejduje, tak jsem úplně na hloupém místě, odkud se nedá nic dělat. A zkrátka je lepší skončit někde spíš napravo. Ono je pak jako ten příhoz víc do kopce, ale aspoň tam člověk nemá takový remízek v cestě. Tohle je ideál. Někde okolo voz, tam bylo vosí hnízdo, které bylo odstraněno právě před druhým kolem a k tomu vosímu hnízdu bylo ideální končit. Teď jsem chtěl jako říct, a kde jsou vosy, protože jsem na ně vůbec nenarazil, ale to je jedno. Prostě chcete skončit tam, kde skončil Libor. Tam byly i ty vosy. A oni taky skončili teda. Jo. Takže. Aj. Pojď ještě. A vypadá to, že je venku, takže bude mít nějakých 90, možná 100. 90, 100, jako docela do kopce a s rozběhem do kopce hlavně, no, takže tam v tom dešti může to klouzat, uvidíme, jak se s tím fish popasuje. To byl hajzer. Byl astronaut. Joha, on je takový drsňák, jo, ten Bohdan. Ty pouští astronaut, tu vogo. Cože? Jakože dálka dobrá. Ale nějak moc, ne? No, ale je úplně šíleně vpravo a teďka nechci říct, že tam nic nemá, ale ten příhoz minimálně pro mě, když jsem tam končil v tréninku, byť jako kompenzací toho, že jsem byl daleko. Tady ty větve, to tam, byly, tam bylo to asi hnízdo, ale už tam nebylo, to nebylo. No, jako... Jakože je to nepříjemný příhoz, protože zase tam jako buď to z místa, do kopce... No je to spíš any, už tam není hajzer, ne, podle mě vůbec. No ne, ale tak forehand. No jasně, no. Jako podle mě chcete hodit prostě any, někde okolo tady těch větví, a pak hodit hajzrový, takový mírný hajzrový příhoz. To wow. Je podle mě, wow, fish, dobré. Dobře to napravil ten první hod. Jo, takhle Libor to zahrál, nebo aspoň tím prvním úplně přesně, jak se tam kam má hrát. Druhý trochu kratší. To zase byla envy, ne? Ne, to nemohl být. Jej, to s tím patoval. Daleko. To je strašně daleko. Možná proto tam nedohodil, že? A že on má prdu, jak svý. Já vím, že má prdu, já vím, že mě přehazuje. Já jsem s ním šel druhé kolo. A zjistil jsem, že mě přehazuje i Marašrom, mimochodem. A tak Mara, ten hází jenom stabilní disky. No, tak to mi nepomohlo moc mojemu sebevědomí drivovacímu. Děkuju, Franto. Matěj, taky krásný příhoz, no a teďka tady... Nevím. Ještě se to dá asi. Je také nepříjemné. No, ještě kdyby byl ještě další, tak už je to horší. Ale jako Bohdan má tady ty hody prostě v malíku. Jako. Sice to bylo přes horizont, bylo to do kopce, bylo to z místa, ale stejně. Jako Bohdan měl asi v malíku úplně všechno s tím, jak hrál tenhle víkend. Zatím to tak vypadá, no. Je vyvedení, takže... To mělo všechno v malíku a má tě jenom trochu v malíku. Je to Berg, dívej se na to. Takže... Já jsem viděl nápis Berg. Ty vogo. Hustý. Envy by byla v koši, podle mě. Jo. Tak, za opět takový romantický green. Jo. Takový krásný pad. Krásný pad na valašský koš, který byl na žebříňáku. Valašské. Ten žebříňák byl sice někde od Třebíče, pokud se nepletu, což Valašsko úplně není, ale... Ale můžeme dělat jako, že byl od nás. Přesně. Teď byl na Valašsku, tady ten víkend, takže pecka. No ten žebříňák měl tu nevýhodu, že když ho člověk jako trefil, tak to často dostrolovalo hodně, jo, jakože jak tam má spoustu žebřin, tak... No ale, tady ti borci všechno patujou, takže... Tož to by bylo... Krásné birdie teďka od Fiše, jestli promění. Krištof Pat? Já bych to nazval Krištof Pat, ano. Počítá se. Pěkně, Fiši. Jsem na tebe hrdý. Jsem mokrý, má uprstím teďka, mám to, co nemám. Někdo něco povídal do kamery, nebo nevím, ale... A tak Fiš toho nabrebendí občas. Jo, to je pravda. Sedmička, tak jestli některá jamka není must get, tak nevím, pak co. Jakože tahle je must get. No. Jako měla by být. Pro... Kolik tam máš birdíček ty? Já mám jedno, podle mě.
Je? Fakt? Myslím si, že jo. Je to takový hajzer, vlevo je obí cesta, ale ta by vůbec neměla hrát. Vůbec, jako vůbec. A chcete trefit tu mezeru okolo té břízky, zleva takhle, trošičku víš, možná byste chtěli být, ať netrefujete tenhle stromek. Fiš ho netrefil a trefil až tenhle stromek. Je tak na 8? Jo, určitě je to v kruhu, 7-8, mm-hmm. Něco takového. Pěkná pozice. Je to prostě hajzer, no, pokud máte backend, tak je to pro vás must get. Zvlášť pro Bohdana. Bohdan má backend velmi dobrý. To hraje špajzem podle mě, s plajsem. Špajzem? Hm, no tomu říkám špajz, no. Ty ho nějak to stoplo, neskipnul, ale jako... Kraj za taky. Po pěkné bouřce, no. No je to. Zem už byla pěkně promočená. Právě, že ta bouřka byla fakt vydatná. No. Jako vydatná, ale krátká. 20 minut, totální průtrže. Matěj vypadal, že házel anvilu. Je to, no, možná, to vypadalo, ne? Že uklouzl. Hm. Anvila je takový stabilní midrange, takže když mu to ještě podklouzne a přijde nějakou energii, tak je to hodně těžké, aby tam doplatil. Tak Libor bez tak haže Envy, že? A už neukecáš, to mohla být Envy. Ale... Oh. Perfektní. Oh, moc pěkně. Tomu ten skip vyšel. Jo, jo, velký rim. A tady velký ten skip. Green, pokud jste krátcí, tak ten green je taky strašně příjemný, protože můžete prostě potom jít. Můžete utočit odkudkoliv, no. Matěj tomu šanci nedal. No a pořád jako na 6 metrech, má to nějaké větvičky, ale měl by to být bezproblémový pad. Myslím, že to poletí a viděl jsem, když to neletělo teďka. Krásný pad. Čistý střed. Fish už se dostává do fazóny trošku. Co bude? Tam, kde začal. Je to tak, ale už dal nějaké to bedlí. Trošku víš, ale je to tam. Dobrý catch. Jo, jo. Máme Matěje. A červenou karkulku? Kvůli botám nebo diskům? Nebo... Jo, kvůli Tomínovi? Mm-hmm. Aha, to jsem pochopil. Červená karkulka Tomík. Vypadalo hodně nízko, ale... Další Krištof pad. No ne, to byl ještě normální pad za mě úplně. Krištof paty víc vypadají, že tam nebudou. Jo. Pěkně, takže 3 birdy, 1 par by Matěj. Tak, a teďka byl trošku kratší přechod na jamku číslo 8. 80 metrů a... Ježišmarja, to jistě jsem já strašně bojoval. To no. Je, ono, třeba tady na téhle jamce Silverou udělal strašně příjemnou, na téhle jamce Silverou udělal strašně příjemnou nějakou údržbu, protože tam ty křovíčka, které jste můžete vidět, které jsou fakt jako hodně při zemi uprostředka fairway, tak takhle nikdy při zemi nebyly. Vždycky byly a větší, no? Vždycky byly větší a tu jamku podle mě strašně kazily, dělali tu jamku trošičku neférovou z mého úhlu pohledu. Měl tam víc náhody určitě. A teďka je to prostě krásná jamka, je těžká, protože vidíte to 80 metrů, tak to je takový... Pěkný hod by tak fish. To je hodně kontrolovaný hod, musíte hodit, nemůžete vyhajzrovat moc, protože když vyhajzrujete a proletíte tou bránou na konci, tak většinou skončíte v oubíčku nebo prostě na 15 pod košem. A zase to nesmíte hodit nízko ani vysoko, no prostě je to strašně specifický hod. Libor to taky krásně zaparkoval. Já určitě souhlasím, že ta jamka se teďka, jak se otevřela, tak je mnohem férovější. Jenom z nějakého důvodu mi šla předtím a teďka se neměla ani jedno birdie. Jo, tak mi nešla předtím a teďka mi šla ještě hůř. Jo? Jo. Ale jako... Já jsem ji fakt trefal třeba 8 hodů z 10 jsem to trefil prostě a teďka jsem... Ani jenom jsem netrefil tu širokánskou fairway. A když už jsem ji trefil, tak jsem trefil ten jediný poslední tenký stromek uprostřed, co tam zbývá, skončil v té síti vlevo. Prostě, no. No, Bohdan tak z 25, ještě před právě tím valem. Dal. Jo, dal mu šanci, hodně šanci. Má 4 hody náskok, minimálně na svůj flight. Cent, no. Čekám, že tam jako spoza koše vyletí duha, jak svítí to sluníčko při dešti. What?
To kdyby tam zůstalo, tak by to byl typický Krištof Pat. Podle mě. Jo, ale Krištof Pat to měl moc síly. To je pravda. Ten, no, a moc pinu. Je pravda, že kdyby to byl můj pat, tak tam zůstane, protože by tam sotva doletěl, že? A nebo by tam nedoletěl. Takže, no, máš pravdu. Nebyl to Krištof Pat. Lhal jsem. No, dobře, ale je. No, to už se z té bouřky se stal takový letní deštík. Ale mě už nehřmělo. Krásné další birdy. Ale dobré, Fish vychází z řadě. Fish má plně čtvrté birdy v řadě. Jo, vychází z lesa, má minus jedna. Hm? To je v pohodě. Jakože já jsem jako byl strašně rád, že by se mi to... Uj. Ne, že by se mi... Zdravíme Libora, dobře Slavy. Ne, že by se mi to jako moc krát stalo, ale byl jsem jednou strašně rád, když jsem vycházel z lesa s minusem. Jo? Já jsem ani jako nevěděl, jak hraju, protože... Nevím. Tak to asi ideálka, ne? No, jako obvykle jo, ale teďka vůbec. Devítka, taková tří pár, no, do kopce, no. Ukloněný doleva. Je to rovný hod, musíte padat, nebo koš je umístěn opět a zase ve svahu. A napravo od koše, tak na nějakých 7 metrech právě ještě je nějaká převažení, kde to je placaté relativně. Fish právě se snažil podle mě tam dopadat do toho převažení, ale vidíme, že to hodil moc doprava. Jako to drtí... Obvykle to hrajete na mírný skip. Jo, jo. Bohdan ten pro změnu zase utekl nebo vyhajzroval až moc. A drtivá, jakože drtivá většina hráčů to tady hraje přímo rovně, tak jak jsme mohli vidět zatím všechny tři hráče. Ale pokud máte sílu, tak je tam i hajzr úplně naokolo. Jo, určitě. Jako i já jsem tam ku podivu v tréninku dohodil. A Matěj potom jde evidentně. Ale to podle mě... No, myslím, že to bude docela v klidu. Jestli skipne, tak... To no, je ideálka. Jo, jo, to je ideálka tohle. Stěje na 7 metrech, sice patuje, tak bude to trošičku nervoznější pad, protože z kopce hodně, ale tak vlastně v tuto chvíli už nefoukalo, jenom pršelo, takže není moc čeho se bát. Jo, myslím, že zastavil. Jo. Tam to hodně utíká, ten green, ale tím, jak jako ta zem byla rozmáčená, tak by to nemělo... Jsem čekal, že potom zase půjde, jak na pice. Já nevím, jestli teďka trošku se na něm podepsal ten minulý pád na smyčce, no. Ale ne, to bylo fakt hodně daleko. Kdyby se to na něm podepsal, tak si to přihodí ještě blíž, radši. Znám to. Opu. Já na tomto turnaji taky. Ty Bohdán. Pěkně. Tady ta jamka za mě, na ní byl hlavní problém, když jste dopadli na to rovné, tak to většinou skipovalo málo. A když jste dopadli až tam, jak dopadal Bohdan, tak to zase skyplo moc, jak to bylo víc ukloněné. Hmm. Takže prostě byla tam jako úzký prostor na to, kde ten disk měl dopadat. Ten Matějův to ale splnil. Hezky. Krásný pad. Krásný. Přesně tak. Matěj na minus 2 po první devítce, pokud se nepletu. Jo, tam bylo CTPčko, že? Jo. A kdo ho vyhrál? Zdeněk Gotthard. Z Brna, Animo z Brna. Gratulujeme, Zdeno. Nevím, jestli už si dostal tu odměnu, protože si odjížděl dřív, ale jestli ne, tak ji pro tebe máme nachystanou. No a teďka poslední koše Fish. Odchází s parem a jestli se nepletu, tak tímto se uzavírá přední devítka. Čeká, hráče přechá přechod na druhou devítku a máme tady scoreboard i s výsledky ostatních flightů. Kuba Semerát a Kuba Knápek se dostali, zohrali moc pěknou první devítku a už jsou jenom 5 hodů za Matějem na minus 14, Peťa Strigler hod za nimi a Vašek Fischer i Libor Juřina se bohužel trochu propadli, nicméně v kontaktu ještě určitě jsou a uvidíme, co předvedou na zbývajících 9 jamkách. Děkujeme za to, že jste první devítku finále MČR 2022 na Bůřově sledovali. Pevně věříme, že vás to bavilo a pevně věříme, že teď neuděláte nic jiného než to, že kliknete na odkaz na druhou devítku a kouknete se rovnou i na ní. Ať to lítá. Ať to lítá.